Váš první ligový start, splnil se vám sen? Jo, tak je to něco, jakoby, o čem jako malí kluci sníme a dneska se mi to povedlo, jak jsem za to šťastný, sice to je, sice jsme prohráli, ale bohužel no, bohužel teďka. Bylo to náročné chytání právě proti Zlínu? No náročné to ani nebylo, moc práce jsem tam neměl, měl jsem tam nějaký centry jenom, ale mrzí mě spíš ta prohra, jakože jsme se s tou sezónou rozloučili takhle, jako, že nám to nevyšlo a navíc nás mrzí ten pád, jako i všechny, že jsme spadli do té druhé ligy, ale já věřím tomu, že příští rok si skládáme takový tým, že budeme bojovat o to, aby jsme se vrátili hned a že to bude dobrý určitě.